Čau lidi! Nazdar, vítáme u novýho videa, zase byla taková delší pauza, my jsme hrozný, že? No 14 dní, ale to se zvládá, jo? No. Dneska tady máme pro vás takový speciální video. Dneska začínáme vám ukazovat, jak to teda vlastně na tom Tenerife je, jaký konkrétnější místa. I s nějakým povídáním. A hlavně dneska si řekneme. Myslím, co si řekneme. Nyní to neví. Já mám jenom jakoby v hlavě to, že vlastně jsem dávala i výzvu na Instagram a často nám píšete, hele, a když pojedu na ten Tenerife, tak kam na výlet a co to a kam a kde, co, kdy, jak, a to je právě účel tohoto videa. Přesně tak. Protože my vám ukážeme nějaký prostě základní výlety tady na Tenerife. Když sem přijdete, počíte si auto, tak ten ostrov máte fakt jako za pár dnů proježděnej, takže zvládnete i výlety, i Valendo. A my vám dáme takový ty klasický výlety a začneme dnešním. Přesně tak. Já jenom bych k tomu dodal, že Niňu říká, že jako když si počíte auto, prostě, že to zvládnete za pár dní projet, nebo to je takový jako travel tip prostě, nebo takový Mazdu, když budete prostě na Tenerife, to auto si fakt počíte. Ten ostrov je sice malý a je tady docela dobrý jakoby autobusy, ta síť a tak, jako to docela jo, ale to auto je tady fakt docela Mazdu, pokud chcete výletit, chcete se dostat na některé ty místa, tak prostě to auto fakt jako doporučujeme. Takže my, když nám někdo vždycky semka přijede, tak máme takové jako tři standardní výlety, během kterých zvládneme ukázat tak nějak asi to, jakoby to nejhlavnější z toho Tenerife, aby ten člověk dostal představu o té krajině a o těch asi nejzajímavějších místech. Takže jsou, no, čust, no. A takže my to uděláme podobně v těch videích, že vás vlastně vezmeme na takový ty výlety, jak by prostě, kdybyste přijeli za nama a řekli jste, hele, vemte nás někde, tak by to vypadalo asi nějak podobně. Následovně. Teďka jsou takové naší neoblíbené turistické oblasti na Las Americas, říkám to dobře. Aha. Takže tady my úplně moc často jakoby nechodíme, nejezdíme, protože je to tady prostě plný, ale vidíte, že to tady žije, žádný roušky na ulici, prostě pohodička, kavárny, restaurace plný, takže normální život. Kdo si totiž psal, že to tady je jako hrozný s tou koronou. No ne, vůbec, tak, jako tady to jako hrotili jenom ti Španělé, ale jinak jako turisti takový vůbec, prostě to tady nehrotili, takže pohoda. Normální život tady funguje, nemusíte se bát a my teda jedeme. No, takže. Dneska vyjíždíme teda z Amerika, jak Niňu říkala, a dneska se budeme zdržovat na takové jako západní části ostrova. A příště zase něco jiného. No, takže vyrážíme, já vám tam teďka budu dávat určitě mapy, ať to prostě všechno vidíte. Tak mohla říct, co je dneska, teda, co dneska uvidíš. Mám to říct takhle? Jo. Jako? To je náš jeden výlet, ten je následující. Ten je následující. Jedeme, my bydlíme tady na jihu, takže jedeme odsaď od nás na Los Gigantes. Což jsou takové krásné útesy, obrovský, vysoký, to je velice jako známé místo na Tenerife. Tam dáme tři fotky a jedeme dál. A jedeme na? Pak jedeme na Masku. Maska to je tady taky na Tenerife takový jako mega vyhlášený. A to je taková izolovaná vesnička v horách. No a pak z Masky pojedeme na Teno. Tam je takový jakože agropark se to jmenuje v Tenu a tam teda moc turisti jako nejezdí, ale je to tam moc hezký, jo. Takže my tam jezdíme právě rádi, právě proto, že tam nejezdí turisti, tak my tam jezdíme rádi, no takže. Já tam chodím i na prochajdy s bublinou, protože tam je taky jako pusto prázdný, ona se tam může vylítat, takže tam je to jako fakt super, tam nádherný, takže pojedeme. To vás dneska čeká, takže my teďka jedeme směr Los Gigantes a tam vám ukážeme víc. Tady vyhlížíš, ne? No tak jsem na vyhlídce, tak vyhlídkuju, ne? Hele, jsme na Gigantes. Los Gigantes, přímo před náma. A tohle je taková jako vyhlídka, kam jezdí nevyzdí, že? Kam jezdí turisti. Ale jo. My vás vezmeme tam, kam turisti nejezdí. No tak prezentuj. Co mám prezentovat? No Gigantes. No říkám, že jsou před náma. Hele, Gigantes, to jsou tady tyhle ty útesy. A oni vystupují fakt z toho moře úplně jako kolmo a až do výšky skoro kilometru. Ono to jako nevypadá, fakt to hrozně zkresluje. Ale jsou monstrózní. Co jenom? No vidíte, no. To je výklad jak svý a tohleto. Tak já nevím, co mám říct, tak prostě Los Gigantes, no tak co dál, no. No. Hele, výhlídka dobrá, ale my vás vezmeme tady kousíček dolů do městečka, na lepší výhlídky. Protože prostě od nás máte ty heky,
ty neturistický, že jo? No to jo, tam to je hezčí rozhodně. Z druhé strany tam to zase tím, že to bylo turistický ta vyhlídka. Tak mám hned magnetky pro patrony, je tam kavárnička, dá se tam posedět, je tam takový jako hezký. Já jsem si vzala helek, náramek z lávových kamenů s příměškem Tenerife. Takže pro nás, co máme rádi tyhle cecky a tady to potřebujeme, tak tam je to jako zase dobrý skrz to. Teďka tam, kde jedeme teď, tak tam je to zase hezký spíš skrz výhled a fotky. Ale tady to vidíte, jak je to v tom prudkém svahu, tak tady jsou nad sebou asi tři ulice, ty terasové baráky, tak my vždycky jezdíme do té nejnižší, možná i bude asi víc těch ulic, možná budou čtyři, tak my jezdíme vždycky do té nejnižší, anebo do té druhé nejnižší. A tam je to úplně nejlepší, tak jak vidíte teďka trošku tady ty vidiny, a za chvilku uvidíte tam to. Jste ještě neviděli. Jo, uvidíte neviděné. Mě si tady zase vynutila reklamní okénko, ano, reklamní. Komerční znělka. Komerční znělka, prosím vás, kdo by se chtěl stát patronem a být s náma all day, every day, tak na www.patreon.com/livemore.cz, říkám yes, to dobře. Yes, yes. Máte tam určitě odkaz, odkazy i pod videem. A my teďka jenom takový malej jako tip, my teďka budeme měnit ty levely, protože tam je to furt na dolary a takový, takže budeme to měnit na český koruny, budou ty levely trošičku jakoby jiný, ale furt tam budou pohledy, furt tam budou magnetky, to tam všecko bude, ale tak jenom jako doporučujeme se přidat až od prvního třetí, že třeba prvního ono, kdybyste se přidali třeba teďka nebo koncem měsíce, tak se vám to toho prvního strne znova, ale tím, že my budeme ty levely měnit, tak vás to vlastně vykopne úplně a museli byste si to znova překulíkovat, takže jenom takový malý info. A druhý info je, že už jsou na cestě organizéry odtud, to co tady Balutio tisknul, takže už budou se organizéry v plné náloži, v plné výbavě, to tam všechno o tom e-shopu bude, počítám tak koncem února. Yes, yes. No, my už se tady blížíme k tomu našemu místečku. Ale už se vůbec ke mně nepřipojíš na ty reklamy, jako to všechno. Tak ty seš tady prostě z nás dvou zaprodaná. Já jsem tady prostě přes tu vědecký okýnka a to prostě přírodní porno. A ty seš tady prostě přes já finance. Já jsem reklamní kurva. Ty děláš tady biznis. Ale tak to je krásný. Já myslím, že tohle to je jako voda z lepší, co? To je víc lovely. Žádný lidi, tady jsme si normálně v pohodě na piknik, jo. No, hej. Potečky v klidu. Léto sice proti světlu, ale vidíte, že tady není fakt ani živáčka, že jsme tady jenom my, naše krásné auto a náš krásný Balumina, tady vám určitě řekne hlavní informace. No ale, ta nejdůležitější informace, tady máte přístav. Tady musí zabrat Ňuňu. Zabrat přístav, zrovna tam vyplouvá nějaká plachetnice stará. Aha. A ono se říká, že vlastně to Los Gigantes, že jakoby to nejvíc člověk ocení tu výšku, nebo prostě začne vnímat, a že k ním dopluje jakože na lodi. Tak takový malý travel tip tady z toho přístavu, ono to teda jako z více přístavů na Tenerife, se dají pořídit plavby jakože na verliby a na delfíny. Velryby. Na verliby. Verliby. Velryby. A já si myslím, že úplně nejlepší bylo jet právě odsaď, z Los Gigantes, protože oni jedou k těm útesům, uvidíte útesy a pak jedou tady, vlastně tam máte Gomeru a ono se říká, že mezi Tenerife a Gomerou, takže jakoby nejvíc živo, co se týče jako verlip. Velryb? Verlip. A delfínu a tady toho, no. Takže Le Gomera jest někde tamhle, a nevím, jestli to tady vidět, no, s tím fotel. Ale to je taková malá plážička dole s tím sopečným pískem. Ta pěkná, ale trošku full. Trošku full dost, nic no. Pro nás. No nebo jestli jste prostě odvážní, tak se můžete doplavat, že? Akorát to bude tak ještě počítám tak kilometr určitě, no. No, my jako správní asociálové takový plážičky. Ne, na takový plážičky ne. Plážičky, ne? No a teď dokonce vlastně my kam teďka směřujeme, tak pojedeme na masku, která je tady schovaná právě za těma útesama, tak jako ve vnitrozemí. A pak pojedeme na tu špičku a možná když to tam zazumuje, Ňuňu, tak tam uvidíte i špičku toho ostrova, to Punta del Teno, nebo tak nějak se to jmenuje. A je tam i maják, ale tam se teďka nedostaneme úplně na tu špičku, to vám řekneme určitě později. Ale tím směrem jedem.
No, tak teď se škrábeme pomalinku od toho moře z té nuly. Potřebujeme se vyškrábat nahoru do městečka nebo takové vesničky Santiago del Teide. A ono to je někde, já nevím, to může být tak někde 1000 metrů nad mořem určitě, takže jako samá serpentína tady. A mám tady takový hack pro autaře, jo, pro autisty, jestli budete mít půjčenou nějakou střelu, tak tahle ta část, co se jde z toho Los Gigantes do toho Tamaima, nebo jak se to tady jmenuje, který se jezdí závody do vrchu, lanovek. Lanovek, závody do vrchu, lanovek. No. A ono to vypadá, že to je takový jako zastavený, ale spíš to jsou jakože farmy a tak. Takže se tady docela jedná, no. Tady to vidíte, jak je to tady dobrždění. Tady jezdí motorkáři. To bylo brzdil jeepem. Prostě dárci orgánů, pak tady jezdí ty voleborci na favoritech. A pak tady jezdí Balu jeepem nešťastný. No a pak Balu jede s jeepem, mořská nemoc, jak se to kolíbe. A jo, kdyby jsi to neměl C-čka. Co C-čko, jako pořádnou střelu. Jsme v Santiago del Teide, tady se počuje doleva na tu masku. Tady je krásné, mám rozsvětlý stromy, chtěl zabít hlásné a stromy. A tady začíná ta sranda, protože na masku ještě před, já nevím, 31, 32 roky nevedla žádná cesta. Jo, teprve od roku 1991 je tady asfaltka. A vlastně ta maska je zajímavá v tom, že to je teda, kromě toho, že to je v nádherné přírodě, že to je fakt v takové rokli, nebo jak to nazvat, v takovém údolí, na místě, kde jako to poslední, co by vás napadlo, je, že se tam postavíte bydlení. No takových tak takovém... myslí tady dost a to si vždycky jako fakt říkám, že to nechápem, že prostě tak úplně jako na těž, tak těžce dostupných místech si lidi postaví jako bydlení. Ono totiž o masce se jako traduje taková historka, že tam se skrývali piráti. Z Karibiku. No, piráti z Karibiku, no přesně, jezdili na Kanáry, na Tenerife přímo. Jack Sparrow tam prostě. Jo, vždycky Jack Sparrow zaparkoval tam černou perlu, rozumíš, dole. A normálně vyběhlo to nahoru, rozumíš. Tam máš těm historkem úplně jiný rozměr Balu. Přesně tak, no. Tak trošku to musíme udělat dramatický, že jo. Zábavnější prostě a trošku to jako, jak bych to řekl. Oživit. Oživit a přiblížit prostě současným generacím, rozumíš, jo. Jo. Ne, tak prostě se traduje tohleto, ale zřejmě to je jenom takový jako kec, co říkají tady, co pořádají takový ty... Tour de něco, no, to je to tady bývá právě problém, no. Problém jsou tady právě zejména turisti. No taky co, vaši kteří, co kteří prostě mají půjčený malinký autíčko, ale nedokážou odhadnout jeho velikost, no, tak... Prostě, většinou tady způsoby pak prostě záležkou. A pak tady jsou turisti, co mají tank a myslí si, že prostě jsou větší a... Zákon džungle, ne? Ne, hele, tady normálně jezdí i autobusy do té masky, jo, takže... Jo, jsou hustí, no. Takže, jako tak, jo. No ale ať to dopovídám prostě, strašně dlouho, vlastně asi do toho roku 1991, to bylo jakoby asi nejizolovanější místo, nebo městečko, nebo vesnica tady na Tenerife. Že musí se tam člověk vyškrábat právě kousek z toho Santiago del Teide nahoru tady tohletou jednopruhovou cestou, ale pak hlavně musí kus jít dolů a tam je to teda ještě jako ještě zajímavější, to uvidíte teďka, no. Fičák, fičák. Tak jsem dostala za úkol, že mám teda říct, že tady po cestě jsou stánečky se skrámičkama a s náramkama a mají 3 za 10. Ne, měla jo, jsem říct... Jo, ty jsi zrovna koupila prostě za 5 euro a tady mají za 3 za 10, jo, takže za 3,31. Za 8. Ale teda, měla jsem teda říct, že tady po cestě jsou vyhlídky na tu masku, hodně vyhlídek. Hodně vyhlídek, protože ono se to prostě kliká ti ta cesta a tam je další vyhlídka, jak tady prostě spousty. Akorát je tady teda hrozný fičák. No a my teďka jdeme na tu další vyhlídku a tam je stáneček, tam nás poslal jeden pán, co tady má taky stáneček, ale on nemá na tu, na karty, takže a tam dole je jeho žena a tam má, takže jdem, pojďte, jdem nakupovat. No, tady je ten pán, ten tady není. Superaba lo que te hice a ti, pasarame dijo la tristeza. Hubiera replay, cambiaría por ti, porque te amo, baby, es que el corazón. No entiendo por qué hace tanto dolor. Fueron errores que te marcan y cantarán a grito la canción. Qué pena que esto se volvió una condena. Que te quise amar, pero la inmadurez me
No, tak, takhle to vypadá na té masce. No, to je takový kruháč, tady je parkování, vždycky totálně full. Hele, ať sem přijdete kdykoliv, tak je totálně full. Já tady vždycky teda na prase na tu fotku a takový stoupnu vždycky na zebru, jo, takový malý hack. Policajti tady točí nebývají, nečekujou toho. Ale to nejdůležitější je prostě tady, ale musím najít teďka nějaký místo, tady už někdo za to, zabral místo na zebře, tak to si píšu na druhou stranu. Jaký sklapl úsměv. No ale každopádně Balu bude tady točit nějakou omajdu a my jsme tady zase pomilionte, ale já jsem nikdy nebyla se podívat tam dole v té vesničce, tak asi než Balu si to tady natočí, tak se tam asi půjdu podívat, tak nevím, jestli vás vezmu sebou. Máme dva foťáky, nebo nemáme? Máme dva foťáky. No, tak vezmeme, jeden vezmu a vezmu vás sebou. Mhm, ono vyskočí, protože já potřebuji zajet k té sítce. Už nevíhání. Tak hele, Balu točí omáčku, já jsem se vydala do té vesničky. Je to tady takový docela živý, pěkný. Je to teda hrozný krpál dolů, takže mi asi moje koleno nepoděkuje. Teďka jsem tady ve tmě. A nahoru budu teda asi funět jak tyho funě. Ale myslím si, že to stojí za to, je to tady kouzelný, krásný. Takže pokud tady budete, tak fakt to stojí za těch pár minut navíc a mrknout se sem. Určitě vám to tady natočím. To tady je taky kouzelný, takový romantický. Myslím si, že jak půjdu do toho kopce nahoru, tak to tak strašně romanticky nebude. Když vidím některý ty protijdoucí, tak to asi taková romantika nebude, no. Tak, už jsem sešla dolů ten krpál. A dostávám se na ten konec takovej, do té slepé ulice. Protože dál jako k moři jít, na to nemám výbavu, ani fyzickou, ani obuv. Takže se tady tak pokocháme a ono to je proti světlu, no to je hrozná škoda. Ale je to tady hezčí, než to vypadá. Je to tady strašně krásný teda, fakt jakože úplně jsem, jako jsme blbí, že prostě tady jsme po milionte a jsme se nevydali. A tak člověk chuť poznává, okukuje. Hele, ukážu vám to tady, moment. Tam vlastně, tam na tom, možná tam bude vidět Balu. Vidíme Balua? Nevidím Balua, ale tam někde na tamtom místě parkujeme a ono se to tak sejde jakoby dolů, taky krpál jak svině. A dá se dojít jakoby sem, takhle nakonec tady. A samozřejmě fyzicky zdatní jedinci si to můžou projít jakoby tou soutěskou až k moři, ale to je opravdu pro jako prostě pro sportovce, no. Ale to tady je fakt strašně krásný, nádherná ta vesnička. Fakt jako to stojí za to sem sejít. Tak jsem se úspěšně bez defibrilátoru dostala nahoru zpátky. Má to docela fraška, jo. Jsem teďka tady hrozně dělala, jak fotím, ale potřebovala jsem se vydejchat, že? Tak jsem tady úplně dělala všechno, jsem to tady študovala, ty jo, ale prostě se někdo prošel, tak jsem jako dělala fotografku a pak řekla se vydejchat, že? No, prostě to tak, no, takže už akorát docházím za Balujem, ještě mi čeká jeden kopeček a ten už není zdaleka taková hrůza. Tak blbě nasvícená, že? A jedeme o kus dál. Já jsem chtěl říct jednu věc zásadní. Když sem někdo přijede, tak většinou to tady otočí na tom kronáči, jak vidí masku a jede zpátky nahoru. A to je chyba. Pokračujte, jeďte tady dál, tudy má. Běžte se prostě z rakvy, tady je fajn kopeček, tak tam si sejděte a úplně super. Ne, a stálo jeďte, to za to. Jeďte na to teno, protože to teno je fakt krásný. Nikdo tam skoro nejezdí, nikdo to nezná. A bylo by to škoda to vynechat. No to jo, a tam je to zase úplně jako jiná krajina, nám to tam strašně připomíná nějakou tyho Nevadu nebo kusy prostě Ameriky úplně. Je ta krajina zase úplně jiná, takže ten ostrov je jako no, hrozně rozmanitý. Já jsem si pokecal, já tam sedím, že fotím, prostě točím a to na tom kroáči. No a najednou prostě přijdou tyhle tři týpci tyhle na fichtlech, že? No. Zastaví tam a ale já nevím, kudy se tam leze prostě a to, už se to říkám, hej borci, kudy tamhle prostě se tam jde, že?
Tam mi tak pečuměli prostě, jako, co? Já jsem řekl jenom tohleto, víš co, dál jsem nic neříkal, ale jsem se tam točil dál. Jako že, český, protože, jo? Jo, oni český a raní česky. No a tak si točím dál, že a to, zkouším si prostě různý ty záběry. No a za chvilku přijde jeden z nich a říká, ty mluvíš česky? Já říkám, no, mluvím, no, ty jsi Čech, jako. Ty jsi mi točil hrozně nějak povědomý. Je. Hej, no já neznám tě od někač prostě, jako. Já nevím, z internetu někde, prostě, já nevím, já prostě tě znám. Já říkám, no, z YouTube. Jo, ty jsi točil z té Ameriky prostě, a ty traky, a to Camaro tam měl to zelený a to. Ježiš, tak to já říkám, no, to se na Balu, že? Prostě, jo. Já se na to koukal, když jste byli v té Americe prostě s tím karavanem prostě a teď ty auta prostě a takový. Už se zvedem malé a to, no, tak jsme se zakecali. Hej, tak tři týpci semka přijeli prostě, řekl bych, že byli někde asi od Ostravy, trošku měli takový krátký zobáky, nemyslím to zle. A normálně, že prostě to, co mají na sobě, tak to je všechno, co mají. Že přijeli, že si poslali kola, že normálně se rozdělali kola do krabic. Jo, velkou krabici, poslali si každý prostě v krabici kolo a ten baťoch, co mají na sobě, prostě s karimatkou, s pacákem. No a že ani jako nikde nejsou ubytovaný, že spí prostě normálně jako pod širákem. A on říká, no první noc jsme spali tam prostě u jižního letiště, na pláži, například na golfovém hřišti, jenomže v noci asi ve dvě nebo ve tři ráno se spustilo zavlažování, tak nás to celý skropilo. No tak jsme se přestěhovali na pláž a tam už to bylo dobrý. No, pak teď jsme spali dvě noci někde v horách nebo co a to. No prostě, hej, víš, jsou úplně jako, říkám, hej, borci, já vás úplně obdivuju, jako prostě, a on tam těm ostatním říká, oni mají právě to celou Ameriku a takový, a já úplně říkám, hej, já tady obdivuju vás, protože jako, víš, co zrovna to říkám tak nahoře terce, že prostě tyhle, nejlepší je, když jezdíme s karavanem, prostě, že máš za sebou ten hajzlík, že když tě to chytne, že, a mi to chytlo zrovna, říkám, hej, to prostě nejlepší to mít za sebou ten barák. Že? A teď vy prostě mi tady řeknete, že jste tady prostě s karimatkama, s pacákama a všechno, co vidím, tak to máte, to je jediné, co máte. To bych neobstála, no, s tím mým balením teda. No a že vlastně ty krabice potřebovali schovat, ne, od těch kol, že tam někde prostě zkoušeli na pumpě, tam nic, že, no tak nějakýho u domorodců nějakých, že tam měli party, takže u nich zazvonili, jestli tam mohli ty krabice nechat, oni, jo, nechte si to tady prostě a to. No hej, jako, to byli týpci, nechápam. Nemělo natočit s nima něco. No, tak bylo to bylo takový jako úplně, víš co, spontánní. Jo. A úplně jsem na tím anílem si myšlel. A furt jsem si říkal, že třeba štěstí než je taky. A pak jsem jako docela dlouho, no. No já jsem ten kopeček taky lezla dlouho, no. Ale takže tady frčíme nahoru, tady musíme se tak vyškrábat zase přes ten hřeben. Tam budou krásné výhlídky. A tam asi na jedný zastavíme. A už půjdeme na to ten, no. Hele, od tu jsme přijeli, tam je tím směrem ta maska a chceme jet tudyma, takhle dolů a pak zase nahoru, protože potřebujeme tamhle. To jsem mohl ukázat jednoduše tak, ale bychom šli tady po tom hřebenu, tak jsme tam asi za 2 nebo 3 kilometry. Ale tím, že pojedeme takhle dokola, takhle dolů a nahoru, tak to bude kilometrů asi 20. No já už nikam nejdu. Jdeš hřeben, po hřebenu. No já nejdu už žádným hřebenu. A já tě tam naberu. Ne, já už nikde nejdu. Je to fučí. Fučí to, no. Ale mrkejte ty panoramata, to je prostě nádhera. Oiga, oiga, señorita, quisiera decirle solo una cosita, que mi corazón todavía palpita, pa' que no lo dañes que ahí es donde tú habitas, tú no estás de visita. Ella sabe que sin monta que tenga mejor nada. Jsme na tenu. Hele. A věříte nám, že jsme stále na tom jednom a tom stejném ostrově? Tohle je fakt jako úleč, jak je to tady rozmanitý. A tomhle místo se říká Paisaje Lunar. Má to jakože připomínat nějakou měsíční krajinu. A jsou to nějaké takové jako ty vápencový ty úlety, že? A fakt je to tady krásně, úplně vám to hlava jako nebere, jak se to tady mohlo takhle prostě vytvořit, že?
tam jedete, tam stopičná krajina a tam lesy a toto a teď zase toto. Tam pustina, tam zeleno. Je, tohle je tady samozřejmě jako, že to je autentický, takhle to tady bylo od jak živa, prostě jo, ta páska. Samozřejmě to obnovujou, aby to prostě furt jako, budila ten stejný, rozpadlo. Rozpadlo se to nějak, no. Tady byl totiž nějaký sloup, no to zase turisti to bez tak, kteří se u toho fotili nebo něco a hnedka to rozbili, že? No, tak to je ono, no, tak jdem něco natočit, ne? Jdem natočit a jdem na prochajdu s bublinou, protože bublináč tady je taková pudrá pustina. A takže tady má výběh, nikdo nás tady nebude prudit. Hlad nás zahnal do restošky, protože žízeň, ale zahnal nás hlad. Byli jsme hodně hladoví, takže jsme našli nejbližší restošku. My jsme chtěli tam na vrchu, na tom tenu. Jo, my jsme chtěli na tenu, ale tam bylo jenom do 6, takže to jsme už propásli. No a tak jsme našli nejbližší restošku, co byla jako dál poblíž a byla aspoň na 4 hvězdičky. To jsme zapadli sem a uvidíme, no. Malu si dát nějaký kuzí maso. Já jsem si dala hovězdí, tak si dáme něco dobrýho startu. No, gracias. Moho verde, moho rojo. Okay? Moho verde, jasně. Vám tady přistálo první jídlo, nebo to je starter, prostě ten předkrm. Patas arugadas, což je kanárská specialita. Na to není jako nic moc specialita, protože to jsou normálně uvařený brambory ve slupce, v osolený vodě a pak by se měli teda správně opejkat. Tady ty vypadají, že rovnou to vykopala, aby to mrdnul na to líst. No to jako jo, no, aby to získalo jakoby křupavou kuričičku, prostě takovou. Ale tyhle vypadají, že jako nejsou opejkaný, no. A oni to podávají právě s dvouma omáčkama. Mojo verde, zelená omáčka, jo, ty vole, mám se to vedl. A mojo roja, jo, červená. No, takže jdem na to. Balu jde na to, protože já neexperimentuju, já vždycky sázka na jistotu, pak je hladový a já jsem najezená. Hele, snažil jsem se prostě vylákat teda jako pro vás recept, jo, od toho hospodskýho. Říkám, hej, dej sem recept na ty brambory. On říká jako, hele, sorry, ale prostě to se předává u nás po generace, to je rodinej tajný recept, jo, takže já bych vám řekl, jako jo, uvařte si brambory, ale ono to asi bude komplikovanější. Ale to dobrý, hele, oni mají tu omáčku jako lehce pikantní, jenom lehce, a je to dobrá. A ta zelená, to je taková jako nějaká bylinková, nevím, co to přesně je, ale je to tak zajímavé. Já bych do toho namočila spíš maso. Hele, já jsem si dal kozí maso a bylo to teda nabušení, to jsou kosti, jo, takže to konečně loupat od kostí. Mě nikdy neexperimentuje, takže ta šla do nějakého stejku. Vegetariánskýho samozřejmě, veganskýho, to je sojový. Hrancle, tady k tomu proslaný jakci. Vybral jsem si takovou stolu, že? Taková. Taková jídelná, no. Taková vlastno. Taková putika docela velká, typická, no. A tak dobrý, jo. Města. No, to bylo vyřízeno. Já jsem si pochutnala, jsem si jak svině, měl to fakt výborný. A já ho měl jako dobře udělaný, já ho nemám jako ráda úplně jako málo, ani úplně moc, jakože takový jako víc médium a fakt byl jako výborný. Jo. Yes. Já jsem měl tu kozu, hej, to okay. Kozí maso. Mucho, me gusto. Muy bueno. Já jsem měl tu kozu, hej, to byla tak dobrá, to je jak zvěřina ta koza. Fantastické. Balu říká, že tak španělský guláš. No, no. Do you want dessert? Dessert. Chceš? Asi, no. No? Coffee? Oh, gracias. Okay. Nino, rozloučíš se? Už loučíme teda, no tak dobře, no tak teda, že já jsem se tady dala trošku vina ušně, hoře o tvářičky, no něco mám říct. Trošku má povídat, ne? No prosím vás, takže uvidíme se u dalšího videa.
Sledujte, dejte si sem odběry, dejte sem lajky a prostě sledujte nás všude. Čau.